americani geni comunismo. Jestli na nás nemůžete zapomenout a strašíme vás ve vašich snech, můžete si s náma zahrát a přitom se i zasmát a ještě vyhrát. U nás to platí, protože my nelžem. Chcete mít peníze auta? Ano. Tak tedy od 11. dubna 1994 velká milionová soutěž v českém deníku.